Děkuji moc krát, že jste se sem přihlásili a že jsme v počtu 8 lidí. Věřím, že další se ještě přidají. A na začátek bych měla na vás prosbičku, jestli mi můžete napsat do chatu, jestli jsem vidět, jestli jsem slyšet, abych si tady nemluvila sama pro sebe, ale abychom z toho něco měli všichni. Můžete mi napsat i něco o sobě, jestli jste noví investoři nebo jestli projekt znáte již delší dobu. Já tady vidím Jirku Šaška, tam vím, že už je stávajícím investorem. Zdravím tě, Jirko. Romane, děkuji vám, OK. A ještě počkám na chvilku. Je tady někdo úplně nový? Tak zatím to nevypadá, nevadí. My si dnes budeme povídat zhruba 40 minut. Já bych se ráda do tohoto času vešla, aby to i pro vás bylo pružné, rychlé, aby to mělo spát, takže věřím, že se do toho času vejdeme a věřím, že i si tady najdete nějaké nové informace, které jste třeba ještě neslyšeli. Takže vítám vás za společnost Skyworld Community. Já se jmenuji Jana Trčková-Jirmanová a jsem ve společnosti od září roku 2016. Máte tady na mě uveden telefonní kontakt, máte na mě uveden e-mailový kontakt. Pokud potřebujete, opište si ho, můžete se na mě obracet s různými dotazy ohledně našeho projektu. Určitě každému ráda odpovím na to, co ho zajímá. My si dneska budeme jako každé pondělí povídat o úplně novém druhu dopravy. Budeme si povídat o dopravě, která může změnit svět a já věřím, že ho změní v nejbližší době. O dopravě, která je ekologická, která je soběstačná, která neničí životní prostředí, navíc splňuje všechny požadované parametry různých druhů doprav, ať je to městská, meziměstská, nákladní, vysokorychlostní. Já jsem tenhle obrázek si sem dala, protože krásně ukazuje, co všechno my umíme. A myslím si, že když už jsme tady povětšinou vlastně stálí investoři, nebo pro nikoho z nás není společnost nová, tak já bych dneska to chtěla vzít malinko z jiného soudku, z jiného pohledu a nechtěla bych se dnes úplně zastavovat u toho, co vlastně všichni víme, jaká máme vozidla, jaké mají parametry, co všechno umíme. Chtěla bych pouze na začátku vlastně říci, o co nám jde. Jde nám o to vlastně začlenit tuto dopravu do stávající infrastruktury. Chceme pomoci světu vlastně zbavit se fosilních paliv, výfukových plynů. Chceme pomoci světu, aby byl bezpečnější tím, že Mirku, taky pěkný večer, děkuji. Chceme pomoci světu tím, že vlastně naše doprava bude vyvedena na druhé úrovni, nebude jezdit po zemi, tím pádem nebude nebezpečná pro ostatní účastníky, ať aut, které zatím tam třeba budou jezdit, anebo i chodců, lidí, kteří po zemi chodí, zvířat a tak dále. Takže tento náš krásný obrázek je cíl, je to něco, k čemu se chceme dostat a čemu se ta velká naše Skyway rodina věnuje již od roku 2014. Já dneska vynechám všechny ty katastrofické obrázky, které tam většinou mám a podíváme se rovnou na to, jak ten projekt vlastně vznikal, jakým způsobem pokračuje, kde se nacházíme dnes. Víme, že celý projekt vznikl v hlavě pana Junického v roce 1978, kdy on přišel právě už s myšlenkou, že je potřeba něco změnit. A co si budeme povídat, v té době, v roce 78, ještě náš svět nebyl tak zničen, jako je dnes. Takže i to, že ho ta myšlenka napadla takhle s předstihem a dneska se dere na světlo, je určitě nějakým způsobem požehnané. Je to dar, řekla bych, i z nebes. Pan Junický svůj projekt vyvíjel, dával mu energii, dělal krok po kroku k tomu, aby v roce 2014 mohl začít vlastně poslední fázi tohoto projektu, a to je financování. Bez financování se dnes neobejde žádný projekt, žádná nová myšlenka nemá šanci zvítězit, pokud není správné financování. A pan Junický se v roce 2014 rozhodl,
rozhodl pro takzvaný crowdfunding, takzvané lidové investování. Jedná se o to, že vlastně celá myšlenka pana Junického, celé jeho duševní vlastnictví bylo ohodnoceno nezávislou komisí na hodnotu 440 miliard amerických dolarů a umožnilo vlastně toto číslo nebo tento ocenění vydat 440 milionů podílů v tuto chvíli uzavřených a tyto podíly je možné nabízet investorům jako protihodnotu toho, že projekt podpoří vlastně jakoukoliv finanční částkou, kterou se sami rozhodnou. Crowdfunding byl rozdělen do 15 etap. Samozřejmě na začátku, kdy ještě nebylo nic vyvinuto, nebyly vytvořeny žádné vozidla, nestály žádné tratě, neměli jsme třeba ani pozemek a všechno skutečně bylo pouze na papíře. Na začátku dostávali investoři mnohem větší podíl těch uzavřených podílů, větší balík uzavřených podílů za menší částku. To riziko bylo na začátku mnohem vyšší, než je dnes. My jsme od toho roku 2014 ušli opravdu veliký kus cesty. Vlastně máme za sebou již 13 etap a vlastně je to pouze 6 let. Ta doba není dlouhá na to, že se vyvíjí celé nové dopravní odvětví. Zvládli jsme opravdu ohromný kus práce udělat, vyvinout 9 druhů vozidel, 6 druhů tratí. Zvládli jsme nespočet výstav, kde jsme se prezentovali. Zvládli jsme přivítat v našem ekotechnoparku opravdu velké množství vládních delegací, které projevily zájem o naši dopravu. Takže musím říct, že Skyward Community a celý projekt Skyway se jednoznačně řadí k úspěšným crowdfundingovým společnostem, k startupovým společnostem. A nám všem, jak tady jsme, zbývá opravdu už ten poslední krůček k tomu, abychom dokázali společnými silami vstoupit na dopravní trh, uvést celý projekt v život a radovat se z toho, jak se to povedlo a hlavně také i těžit z toho, že jsme byli odvážní, že jsme vstoupili do projektu, který nebyl samozřejmě stoprocentně jistý a vlastně každý z nás se dočká té odměny, ať v podobě dividend nebo stoupající ceny na burze. My se teďka teda nacházíme ve 14. etapě, zbývají nám poslední dvě. O tom, jak ty etapy budou dlouhé, nerozhoduje nic jiného, než jak se k tomu postavíme my sami, my investoři, kteří jsme aktivní. Bez toho, abychom dofinancovali ten vývoj ve Spojených arabských emirátech, to nepůjde a skutečně záleží na tom, jestli si většina z nás investorů řekne, že už se jenom posadí do křesla a počká, až to udělá někdo jiný, a nebo jestli každý ještě přiloží ruku k dílu a skutečně pozve další své přátele, kamarády, rodinu nebo i klienty třeba z jiných oblastí, kde podnikáte, do našeho projektu a vlastně přivedeme to potřebné financování k tomu, abychom mohli završit úspěšně 14. i 15. etapu. Já bych se dneska chtěla zamyslet i nad jinou věcí. Asi všichni vnímáte, že žijeme ve zvláštní době. Je to doba, kterou asi nikdo z nás ještě nezažil, jak se překotně změnila. To, co jsme prožívali před rokem, dnes již neplatí a před rokem bychom si asi vůbec nedokázali představit, jaký bude rok 2020. Celý svět se potýká s covidem, s koronavirem a já vůbec nechci diskutovat o tom, jak je ta situace vážná nebo není, jak ta nemoc je vážná nebo není. Ale chtěla bych mluvit o tom, že nás postavila vlastně tváří v tvář nové krizi, nové situaci a my máme možnost uvědomit si, že to není jenom nějaká lokální krize nebo příležitost, ale je to světové. My si můžeme uvědomit, že ať žijeme tady v České republice, nebo ve Spojených arabských emirátech, nebo v Americe, každého člověka na planetě se koronavirus dotkl. A záleží jenom na nás, co si z toho vezmeme. Takže, jak už na nápise vidíte, je před námi krize, nebo je před námi příležitost. V České republice je velice známý ekonom pan Tomáš Sedláček. Ten o této krizi mluví jako o těžké krizi.
ale o tom, že tuto krizi jsou naše ekonomiky schopné zvládnout, stejně tak, jako zvládly krizi po válce, protože vlastně on rozlišuje dvě různé krize, a to jestli přijde zvenčí ekonomiky anebo uvnitř. Pokud přijde zásah zvenčí, tak ekonomika to vždycky zvládne. A tady je vidět, že opravdu ten zásah tím koronavirem je zvenčí, takže ekonomika to zvládne. Otázkou je, jakým způsobem, jak dlouho jí to bude trvat, a také je otázka, jak to zvládnou naše domácnosti, které v mnoha případech nejsou na takovýto stav vůbec připravené. Já to říkám proto, že pokud my nabízíme crowdfunding, nabízíme investice do společnosti Skyworld Community, nebo i nabízíme obchodní příležitost našim přátelům, aby i oni šli pomáhat, nabízet, tak často slýcháme, já nechci nic jiného dělat, já jsem zaměstnaný, já tam mám svoji jistotu, jistotu stálého příjmu. Ale on se nám ten svět dneska opravdu celý takhle klepe. Takže řekněte mi, kde jsou najednou všechny naše jistoty. Dneska si musíme přiznat, že i když jsou lidé zaměstnaní, tak mohou o práci přijít ze dne na den tím, že celá společnost může být v karanténě, že stát vyhlásí lockdown. Zkrátka a dobře, čím dál tím více bychom si měli uvědomit, že náš osud je v našich rukách a i to, jak zajistíme své rodiny, je v našich rukách. A možná máme dneska jednu z posledních příležitostí, opravdu se uchopit své šance a nenechat se vláčet tou řekou, tím davem, jak to většina lidí ve společnosti bohužel dělá. Napadá mě takovéto přísloví, že jenom mrtvé ryby plavou s proudem, ale nechtěla jsem to takhle úplně říkat. Pojďme si položit otázku, kde jsou naše jistoty, a pojďme si položit otázku, jestli bychom je neměli hledat možná někde jinde, než ve stálém zaměstnaneckém poměru. Krize nebo příležitost, to už jsem říkala. Další jakoby radou nebo nadpisem je: neschovávejme peníze pod postelí. My vidíme, že se svět mění a je opravdu potřeba mít někde daný nějaký polštář, protože nevíme, jestli se zavřou obchody, jestli se zavřou firmy. Je potřeba mít nějakým způsobem zabezpečené své rodiny. Běžný člověk nakupuje, když je trh nahoře, a v panice prodává, když jde trh dolů. To je zásadní chyba toho, jak běžný člověk investuje. Bohatí lidé, kteří si o tom něco nastudovali, to dělají přesně naopak. Nakupují, když trh je dole, a prodávají, když jsou ceny nahoře. A my jsme dneska v situaci, kdy jsme ve 14. etapě startupového projektu. To znamená, že cena našeho dopravního trhu nebo našich dopravních prostředků je skutečně ještě nízká. A teďka je ta správná doba právě nakoupit podíly naší společnosti, protože ten směr, který očekáváme, je směr vzhůru. Takže přesně to, co dělají bohatí lidé, nakoupit, když je trh dole, tak ta šance se nabízí právě nám a právě dnes. Spousta lidí si říká, milionářům se to povídá, ty si můžou investovat, jak chtějí, já ovšem milionář nejsem, já taky ne, ale to vůbec nevadí. Důležité je uvědomit si, že to, co se teďka ve světě děje, je určitá krize. Bude po ní následovat nějaký ekonomický propad. Ale také je to příležitost. Je to příležitost k tomu přestat se bát, vykročit odvážně dopředu a uchopit příležitosti, které se vám nabízejí, a už je nepustit. Takže začít investovat můžeme s tím, co máme. Ať je to 1 euro, ať je to 500 korun měsíčně. Důležité je začít. Najít si projekt, kterému věříte, najít si právě třeba Skyway, strunou dopravní technologii, protože v dnešní době se stále více volá po společnostech, které jsou ekologické.
Nemá smysl zavírat oči před tím, že jsme si planetu zničili tím, jak jsme přetechnizovaní, jak máme strašně moc aut, jak máme strašně moc počítačů. My bychom se potřebovali vrátit alespoň o krok zpátky k přírodě. A Skyway nám to nabízí. Nabízí nám, že místo silnic můžeme mít zase louky a pole. Nabízí nám, že místo spalovacích motorů můžeme mít solární a větrnou energii. Nabízí nám, že lidé nemusí umírat na silnicích při dopravních nehodách, ale mohou jezdit bezpečně na druhé úrovni. A proto já jsem přesvědčená, že Skyway nebo projekt Skyway je přesně ten startup, který je nyní na prahu ohromného vzrůstu, protože je v souladu s přírodou a v souladu s tím, co dokáže tuto krizi, do které se řítíme, vyřešit. Tak. Můžeme se ještě podívat na to, co říkal Warren Buffett, toho jistě znáte. On uvádí, že dolar ztratil za dobu jeho života více než 90% své hodnoty. A to je něco, co se děje dnes a denně. Můžeme se podívat, jaká je inflace. Já teďka teda nemám zjištěnou, jaká letos asi bude inflace, ale myslím si, že bude vysoká. Takže řekněme si, i kdyby byla 3,5%, tak za 5 let nám ubude z našich peněz, které máme pod polštářem, 19%. Za 10 let je to 41%. To znamená, že mít někde úspory, které se nám nezhodnocují, znamená, že my o ně vlastně každým dnem kousek po kousku přicházíme. To je další důvod, proč peníze, které máme někde volně ložené a které se nám nezhodnocují, proč je nevyužít a nevložit je do startupového projektu, který má potenciál vám vaše zisky znásobit 80%, 100%, 80-násobně, 100-násobně a víc. Takže určitě zamysleme se nad tím, v jaké situaci jsme, co si můžeme dovolit, co jsme ještě odvážní investovat, ale najdeme tu odvahu udělat ten krok a nenechme se vláčet nějakými davy. Bohatí lidé peníze neutrácejí, ale vhodně je investují. To je přesně to, o čem si dnes tady povídáme. Dobře investované peníze svoji hodnotu postupem času zvyšují, někdy i výrazně. I to je to, o čem jsem vlastně před chvilinkou mluvila. Neinvestovat znamená automaticky se smířit s jistotou postupné ztráty hodnoty peněz. Neinvestovat je velká investiční chyba. A my se nyní podíváme, vlastně, jaké investiční příležitosti vám nabízí v současné chvíli Skyworld Community. Víme, že máme standardní balíčky. Od první etapy až doteď máme balíčky Start, máme balíček Senior, máme balíček Business a jeden mi vypadl, ale vy mi možná poradíte. Jsou to balíčky, které tím, jak se přecházelo z etapy do etapy, snižovaly své diskonty a vlastně nabízely za stejný objem peněz nákup menšího počtu podílů. Je to tím, že investice, kterou nyní dáváme, už je mnohem bezpečnější, než byla na začátku. Když se tady podívám na klasický balíček Start za $25 měsíčně, a to je něco, co si skutečně ještě může dovolit každý, a to je investice naprosto minimální, kterou můžeme do projektu dát, tak vlastně za $25 měsíčně po dobu 10 měsíců vlastně každý investor získá 5 750 podílů. Já jsem si nevzala kalkulačku a tak to vezmu na mobilu. Víme, že každý náš podíl v okamžiku vstupu na burzu bude mít hodnotu $1. Takže i v tomhle základním balíčku po $25, vlastně za $250 získáme 5 750 podílů, krát řekněme 24 korun, je 138 tisíc.
Když by si tento malý balíček dala třeba i žena na mateřské dovolené, která nemá nějak vysoký příjem, tak věřím, že 140 tisíc, které získá za 2, za 3 roky, kdy my na té burze budeme, je pro ní ohromný přínos. A možná, že to vyřeší právě její situaci v době pokoronavirové, v době, která nás všechny čeká. Nechceme ovšem mluvit pouze o těch nejnižších částkách. Máme tady úžasnou šanci, kterou Skyworld Community přinesla svým investorům, a to je akce Step Up. Krok nahoru. Už ten název hovoří sám za sebe. Je tady, uvádím vám zde diskont 1:80 a ten je určen pro investory, kteří se rozhodnou podporovat projekt částkou $100 měsíčně po dobu 12 měsíců. Takový člověk získá vlastně za svých 1200 dolarů, získá 96 tisíc podílů. To si myslím, že už je velice slušný jakoby objem těch investic a objem majetku, který ten člověk získá. A v přepočty na korunu je to 2 miliony 304 tisíc korun. Věřím, že je mezi námi spousta těch, kteří si mohou dovolit investovat 2400 měsíčně, protože jsme zvyklí si spořit do penzijních fondů, do stavebních spoření, do životů, pojistech, mít peníze na účtech, na vkladních knížkách, ale ty zisky na těch produktech, které jsem teď jmenovala, nemají potenciál se z 80 násobit. Ten potenciál je skutečně pouze tady, nevím o žádném jiném projektu, který by toto svým klientům nabízel. Ten balíček 1:80 Step Up už bude trvat pouhých 5 dní. Takže pokud ještě uvažujete nad tím, že si rozplatíte $100 balíček, udělejte to dnes, udělejte to zítra, udělejte to co nejdřív, protože od 1. listopadu zase ten diskont klesne, bude menší než je teď a vlastně podíl nakoupený se vám sníží. Takže tolik k balíčku Step Up. Pojďme dál. Každý úspěch začíná v naší hlavě. Pokud je náš vztah k penězům založený na strachu, nemůže nám z toho nikdy vzniknout nic dobrého. Pokud jste od dětství doma slýchávali, že peníze kazí lidi, že peníze jsou za vším zlem, je potřeba to změnit, protože i díky tomu, že budete mít peníze, každý, kdo do projektu vstoupil, ty peníze mít bude. Díky tomu, že je budete mít, můžete vykonat i spoustu dobrého. A já věřím, že lidé, kteří mají srdce na svém místě, kteří podporují náš projekt, protože mají rádi naši planetu, mají rádi lidi, věřím, že všichni tito lidé dokáží využít ty peníze i ku prospěchu ostatních. To je možná ten smysl a taková ta radost z toho, když se vám něco daří, poslat to dál. Poslat to dál, nebýt na to sám. Takže nenechme si trénovat svou mysl tím negativismem, který se na nás řítí ze všech stran, z televizních obrazovek, na internetu na nás skáčou samé negativní titulky. Trénujme svoji mysl naopak tím, co je optimistické, tím, co je pozitivní v tom dobrém slova smyslu. A staňme se nesmírně dobří právě v tom. Pojďme změnit svůj vztah k penězům a pojďme uvěřit tomu, že i my můžeme patřit mezi ty, kteří jsou úspěšní. Pokud se nám tohle podaří, tak je to 90% úspěchu. Nepřítelem číslo jedna, jak jsem říkala, je psychika a strach. Když se lidé bojí, že o své peníze přijdou, tak se jim to z 90% opravdu stane. Naopak přítelem číslo jedna je odvaha, rozhodnost, víra, vytrvalost, odhodlání. To jsou všechno vlastnosti, které já a další milion investorů vidí právě v panu Junickém, v člověku, který celý projekt založil.
Jeho odvaha poprat se s nepřízní osudu už kolikrát, když mu byly házeny klacky pod nohy. Jeho odvaha je opravdu veliká a je pro mě velkou inspirací. Jeho rozhodnost, jeho víra v to, že dělá úžasnou věc, jeho vytrvalost a odhodlání, myslím si, že vůbec nemůžeme o tom pochybovat. I v dnešní době, která spoustu firem zastavila, zabrzdila, tak my jdeme dál. Možná ne tak rychle, jak bychom si přáli, ale jdeme dál. Nestojíme, nevzdáváme se a všichni, jak tady jsme, nejen v České republice, ale na celém světě, nepřestaneme pana Junického podporovat, protože bez nás bychom to prostě nedokončili. V tuhle chvíli je potřeba opravdu každý člověk, který náš projekt podpoří. Mějme proto pevné nervy, zachovejme klid i v těžkých dobách, protože to, co se teď děje, je pouze přechodná fáze. Věřme tomu. My jsme nyní vlastně 23. října prožili svůj první online Ecofest. Všechny předchozí Ecofesty byly offline, byly takové, že jsme se mohli osobně setkávat v Marina Gorce u Minsku. Tentokrát je to jiné. Svět se mění a my s ním je potřeba se změnit. To, že jsme se nemohli sejít osobně, ovšem neznamená, že by nám pan Junický nechtěl předat své myšlenky, že by nám nechtěl říct, jak se projekt vyvíjí nyní. A já jsem moc ráda, že si to teď spolu můžeme alespoň v krátkosti projít. Jinak, Ecofest online byl z mého pohledu skvělý. Byl to 3,5hodinový maraton, kde se na začátku mohli pozdravit lidé z celého světa. Pro mě je to přínosné v tom, že si můžeme uvědomit, jak jsme propojení, jak jeden bez druhého nic neznamenáme, ale jak jako celek jsme prostě silní, jak nás nikdo neroztrhne. Takže to se mi velice líbilo. Hltala jsem samozřejmě projev pana Junického, protože z něho vždycky čiší takový klid a jistota a to v dnešní době opravdu potřebujeme. Záznam z Ecofestu již je k dispozici, v ruském, v anglickém jazyce a já věřím, že brzy budou k dispozici i české titulky, aby každý z České republiky si to mohl vychutnat a aby jsme rozuměli všemu, co bylo řečeno. Takže nyní si vlastně můžeme říct 10 nejdůležitějších citátů, které pan Junický na tom Ecofestu zmínil. Za prvé je to, že rok 2020 připomněl člověku a lidstvu, že je zranitelný. My si nemůžeme myslet, že jsme pány celého světa a že se nám všechno přizpůsobí. Myslím si, že svět v roce 2020 nám to dává jasně najevo a jsem ráda, že pan Junický to zmiňuje jako první bod. To, abychom si uvědomili, že jsme zranitelní, nás může posunout dál, abychom došli k nějaké pokoře, abychom došli k nějaké jednotě. Dalším bodem je, navzdory epidemii koronaviru jsme nepřestali ani na jeden den pracovat. A to ani v Bělorusku, ani ve Spojených arabských emirátech. Pracovali jsme pořád, i když ten koronavirus zasáhl samozřejmě všechny oblasti v podnikání, my jsme neměli pauzu. Další důležitá, podle mě velice příjemná pravda. Třetím bodem, co pan Junický řekl, na jaře příštího roku předvedeme nová kolejová vozidla těžké třídy. Vyprojektovali jsme a nyní vyrábíme dvě unikátní vozidla. 25-místný Univus pro osobní dopravu a nákladní Unicont s hmotností 50 tun a nosností 35 tun, který nám dokáže přepravovat kontejnery. Na jaře příštího roku, to si myslím, že už není dlouhá doba, my se chýlíme ke konci roku 2020, takže věřím, že to může být duben, březen. Když to pan Junický řekne, tak je to pravda a o tom já vůbec nepochybuji.
Dalším bodem. V inovačním centru Skyway v Šarže už jsou postaveny všechny pilíře pro 2,5-kilometrovou trať pro nákladní a osobní dopravu. Nyní vyrábíme v Minsku ty kolejové vozidla, nebo ta kolejová vozidla jsou připravována na testování a trať jako taková už je postavena. Pilíře všechny stojí. Další bezvadná zpráva. V inovačním centru jsme již začali s výstavbou nového komplexu nákladní dopravy pro závěsná kolejová vozidla s velkými rozpětími mezi pilíři 288 metrů. To je nepředstavitelné, jakou nosnost ty pilíře musí mít, když jsou od sebe takhle vzdáleny. To není lehká práce, ale my ji máme vyprojektovanou, máme to vymyšlené a je jasné, že to již brzy uvidíme na vlastní oči, protože již se začalo s výstavbou a věřím, že brzy bude i nějaká fotodokumentace z místa, abychom se i my mohli potěšit tím, jak to vypadá, jak nám to jde od ruky. Tento zkušební úsek lze považovat za první etapu realizace adresného projektu pro přepravu námořních kontejnerů. Délka trati bude asi 100 kilometrů, 30 kilometrů bude procházet přes hory. Tohle je něco, co jsme toužili slyšet a také jsme to od pana Junického v pátek slyšeli. Tento úsek, já to radši zopakuji, tento úsek lze považovat za první etapu realizace adresného projektu. Takže co k tomu víc dodat? Dalším bodem. Na konci roku 2020 budeme mít řadu kolejových vozidel ze 14 modelů. Z toho dva budou v tropickém provedení pro adresní projekt v Arabských Emirátech. Takže ne 11 vozidel nebo 12, ale 14. To znamená, že ten vývoj, ačkoliv my ho třeba na první pohled nevidíme ze svých domovů, ten vývoj ve společnosti jde zkrátka a dobře stále vpřed a nespíme, inovujeme, chceme udržet krok, chceme udržet náskok před ostatními třeba inovátory v dopravě. V příštím roce musíme dokončit výstavbu zkušebních tratí v Bělorusku a Spojených Emirátech a uzavřít minimálně 3 smlouvy na adresní projekty. V té době již budeme mít otestovanou a certifikovanou naši technologii. Budou ty certifikáty přesně v té podobě, jaké trh vyžaduje. A tam vlastně to už je to poslední, co nám brání, abychom se mohli rozjet do celého světa. Hodně z toho jsme plánovali udělat letos. Jak jsem říkala, my jsme nezastavili práce ani na jediný den, ale i nás ta koronavirová pandemie trošičku zpomalila, to je potřeba si přiznat. Takže chtěli jsme to udělat letos, nepodařilo se to úplně, ale jsou věci, které člověk nepředvídá, když něco plánuje. Nikdo z nás nemohl předvídat, jaký ten letošní rok bude. A to, že my jsme se s tím poprali, tak jak jsme se poprali, myslím, že je skutečně ke cti společnosti, protože jdeme dál, sice pomaleji, ale jdeme. A to, co se nezvládlo udělat v roce 2020, se zvládne v prvním pololetí 2021, já jsem o tom přesvědčena. Nyní se na testování vysokorychlostní dopravy s rychlostí až 500 km v hodině dokončuje schvalování toho přidělování pozemku v Bělorusku. Mluvili jsme o tom, nevím, jestli přímo já, ale kurátor o tom jistě mluvil. Ta vysokorychlostní doprava se měla původně stavět pouze v Marina Gorce v Bělorusku, ale nebyl nám přidělen pozemek. Nebyl nám přidělen z různých, řekla bych, malicherných důvodů, jakože jsou tam bažiny, že tam žijí ptáci a tak dále. Přitom náš projekt je ekologický, nám ptáci nevadí a stavět dokážeme na jakémkoliv povrchu.
Takže to, že nám to tam před 3 roky nepovolili vlastně realizovat tu vysokorychlostní trasu, mělo za následek, že jsme se přestěhovali do Arabských Emirátů. Bylo to šťastné rozhodnutí, protože Arabské Emiráty jsou výkladní skříní celého moderního světa a díky tomu my jsme skutečně se mohli prezentovat tam, kde nás chtějí a kde mají o naši dopravu zájem. Tam se vysokorychlostní trasa také bude budovat a běloruská vláda přišla s tím, že ten pozemek nám přeci jenom přidělí i v Mariana Gorce, takže i tam budeme moci tu vysokorychlostní trasu testovat a určitě je to krok správným směrem. Mám z toho velkou, velkou radost, věřím, že vy také. Tady již jsou, v 9. bodě již jsou plány na trošičku delší časové období. Pan Junický říká, máme v úmyslu do poloviny 21. století vynést environmentální nebezpečnou část pozemského průmyslu do Blízkého východu. Víme, že pan Junický je skutečně člověk, který myslí hodně dopředu a tady mluvíme o projektu Spaceway, chcete-li, a je to o tom, že dokáže naši planetu v relativně krátkém čase zbavit veškerého odpadu, veškerých nebezpečných věcí, které nás tady ohrožují. A tohle bych chtěla zdůraznit, protože vážně žijeme v nebezpečné době. Pokud my jako lidstvo něco neuděláme pro to, abychom měli zdravější prostředí, tak se nám nebude dobře žít. Nebude nám veselo. A pan Junický a celá společnost Carvolt Community přichází s tím, že víme, jak na to. A pokud elity světové, pokud vládní organizace zavnímají to, co my nabízíme, a chytnou rozum do hrsti, tak si to musí vzít za své. Tohle se nám prostě povede. To se musí podařit už z toho důvodu, že chceme zachovat planetu pro naše děti a pro naše vnuky. Posledním bodem, který pan Junický zmínil, vědecko-technický pokrok je nekonečný. Skyway se stane reálnou sjednocující silou pro celé lidstvo, které bez vzájemné jednoty nemá budoucnost. To nechám bez komentáře. Vrátím se ještě k tomu, jak vlastně můžeme my podpořit projekt Skyway. Mluvili jsme o základních balíčcích za $25, mluvili jsme o balíčcích za $100, kde je 80-násobný zisk, ale máme tady ještě jedinečnou šanci zapsat se do historie. Já tenhle slide mám už malinko starší, mám tady do změny podmínek zbývá 19 dní, opravuji, není to pravda. Teďka v tuhle chvíli zbývá do změny podmínek pouhých 5 dní. Akce platí také pouze do konce měsíce října. A máme tady možnost si nakoupit balíček za $5000. Dá se zaplatit jednorázově nebo i rozloženo do 10 měsíců po $500. A za to vlastně každý investor získá diskont 1:100. To znamená, že za každý svůj vložený dolar získá v budoucnu $100. Navíc jako bonus získá památku v muzeu v Ekotechnoparku v Mariana Gorce, a to svůj vlastní hologram. Já tady mám na ukázku hologram našeho předního lídra z České republiky, pana Milana Kubíka, který si zaplatil tento balíček a ten hologram již má ve Skyway, v muzeu Skyway vlastně vytvořený vedle dalších osobností společnosti Skyworld Community. Milan samozřejmě není jediný z České republiky, kdo má rozplacen tento balík, takže za 10 měsíců uvidíme zřejmě další tváře, které přibudou v tomto muzeu. Já bych chtěla říct, že tohle je úžasná věc,
věc, že pan Junický myslí na to, jak ocenit své podporovatele. Já si toho velice vážím, protože já z toho cítím to, že mu jde i o lidi. Nejenom o to vybudovat pro lidi něco úžasného, ale také pomoci jednotlivcům, aby to jednou mohli ukázat svým dětem, aby se jednou mohli pochlubit, aby jednou mohli říct, já jsem u toho byl, já jsem tomu pomohl. A aby k tomu prostě měli takovýto krásný důkaz. Když se vrátím o slejt zpátky, říkala jsem, že ta příležitost koupit si hologram za 5 000 korun už potrvá pouze 5 dní. V listopadu bude ten hologram stát dvojnásobek. Tam již vlastně vytvoření hologramu a získání diskontu 1:100 bude stát 10 000 dolarů jednorázově nebo 1 000 dolarů měsíčně po dobu 10 měsíců. Takže pokud uvažujete o tom, že tohle chcete, že tohle si můžete dovolit a že to je přesně ten směr, jak podpoříte startup, jak se zabezpečíte na budoucnost, udělejte to teď. Tak pojďme dál. Mám tady už poslední slide. Je to zase citace od pana Junického. Pan Junický tady píše, že nevidí tragédii v koronaviru. Ten slide je již někdy z dubna, května, takže už není úplně nejnovější. Ale pan Junický se zmiňoval o tom, že když planetu nezachráníme, neuskromníme se, nevrátíme se k přírodě, tak může přijít taková pandemie, která dokáže zničit celou civilizaci za měsíc. Ale my jdeme vpřed. A to navzdory koronaviru a navzdory dalším problémům, které určitě budou. A jde o to, že nás tato pandemie nutí zamyslet se a nutí i vlády, aby se zamyslely nad tím, co se děje. My máme naději, že po absolvování této etapy budeme jako lidstvo silnější, chytřejší a budeme více rozumět. Budeme zřejmě mnohem více podporovat Skyway a další ekologické projekty. Uslyšíme více lidí, kteří volají potom, aby se to dokončilo, aby se to dotáhlo, aby společnost došla ke změně. Zřejmě mnoho společností zkrachuje, ale také mnoho lidí má teď šanci si zajistit nějakou svou budoucnost, nějaký svý budoucí zisk. Pan Junický věří, že skrze koronavirus přijde i pochopení ze strany mocných tohoto světa. Přijde uvědomění, že je třeba něco dělat. A my musíme změnit to, co je, a vykročit do toho, co bude. Já vím, že dnešní webinář byl malinko jiný, než na který jste zvyklí, ale měla jsem potřebu o tom promluvit, protože Skyway je moje srdeční záležitost. Mám opravdu velice ráda tento projekt a stejně jako všichni investoři z České republiky nebo z celého světa si přeji, abychom již byli v tom cíli. Na konci 15. etapy nejen kvůli tomu zisku, ale také proto, že bych chtěla vidět svět šťastnější, veselější, že bych chtěla vidět svět bezpečnější. A tak vám děkuji za to, že jste si našli čas si poslechnout to, co si dnes tady povídáme. Věřím, že se uvidíme zase minimálně za 14 dní u webináře a že se také uvidíme všichni osobně, až tahle doba přejde, až se zase budeme moci scházet a radovat se jeden s druhým. Takže přeji vám mnoho optimismu, mnoho sil, mnoho zdraví a přeji vám také mnoho nových klientů, mnoho nových investorů a mnoho přitékajících investic do našeho projektu, protože jedině tak se nám to všem podaří. Přeji všem krásný večer, mějte se moc hezky. Naschledanou.